já musím poctivě říct, že moje děti mají nesrovnatelně těžší život, než jsem měl já, jak tenhle ten člověk jako může říkat o tom, že hájí zájmy pracujících. Protože oni na jednu stranu si nás v podstatě kupují. To je další neuvěřitelná věc, opravdu neuvěřitelná. Věc. Nikdo udělá něco podle křesťanské víry a soudle rezignuje? Rodina ze Severní Afriky typicky usadila se někde na pařížském předměstí v nějaké hodně čtvrti.